Buď zdrav, milí cestovateli. Všude ve světě jsou lidé milí a příjemní, ale také lumpové a rošťáci, kteří se chtějí na tobě, turistovi, který nezná místní podmínky, obohatit. No a aby si se vyhnul různým nebezpečenstvím, natočil jsem pro tebe právě tohleto video. Tak doufám, že ho koukáš až do konce, to nejdůležitější, stejně až úplně na konci. Tak si to užij a jdeme na to. Začneme od dopravních prostředků, kterými se budeš, řekněme, po Bangkoku pohybovat. Předem tě chci upozornit na velice důležitou věc. V Thajsku se jezdí vlevo, takže při přecházení dávej opravdu dobrý pozor, protože se zpočátku budeš rozhlížet na úplně opačnou stranu, než odkud přijíždějí auta. Tak a teď k té dopravě. Máš v podstatě tři možnosti. Můžeš po, řekněme, Bangkoku, jak jsem říkal, jezdit taxíkem, mototaxi nebo tuktukem. Všechny tyhle ty prostředky mají svoje výhody a svoje nevýhody. Začneme u taxíku. Začnu vlastně tím, že ti musím poradit, aby si vždycky dopředu při nástupu ověřil, že taxikář bude mít zapnutý taxametr. Samozřejmě, že se najdou taxikáři, kteří ti budou nabízet jízdu za nějakou dohodnutou částku. Ale upřímně, zpočátku určitě nebudeš vědět, kolik je cena na vzdálenost, na kterou se chystáš jet. Takže ten taxametr bych doporučoval. Já ostatně takhle jezdívám zásadně po každý. Druhá věc. Taxíky jsou ve špičce samozřejmě pomalé. Dopravní zácpy v Bangkoku jsou velké a je to opravdu velké zdržení. Všimni si, že jsem vynechal teda hromadnou veřejnou dopravu, protože tam vlastně není celkem co řešit. Pokud se rozhodneš cestovat tuktukem, počítej s tím také, že se prostě v dopravních zácpách nějak rychle pohybovat nebudeš. A jsou tady dvě takové úskalí. První, opět dohodnout si cenu předem, je absolutní nutnost. Vyhneš se tak tomu, že ti pak na konci jízdy předhodí ten řidič nějakou šílenou částku. Je tam u tuktukářů speciálně jedno nebezpečí. V podstatě neznám nikoho, kdo by se s tím nesetkal. Nastoupíš do tuktuku, řekneš mu, že chceš jít do chrámu XY se podívat, domluvíte si cenu a on ti řekne, že ten chrám je dneska zavřený a že by ti teda udělal jako okružní jízdu s nějakou slevičkou a jenom, že se třeba zastavíte v nějakém obchodě. Je to jeden z oblíbených takzvaných skemů neboli podvodů na turisty, protože samozřejmě se bude zastavovat za A. Ten chrám zavřený určitě nebude. Tam akorát on by třeba na tebe čekal a co bys toho celkem měl, že jo? V podstatě žádný velký výdělek. Takže on ti nabídne tu možnost okružní jízdy a samozřejmě, že pokud se zastavíte v krámě a ty tam něco koupíš a většinou koupíš, taky jsem koupil. Koupil jsem si prostě košili, lněnou košili, ušili mi ji do druhého dne. Druhý den ráno byla na recepci jako pěkná, levná na naše peníze. Ale upřímně, vlastně jsem v ní od té doby nějak nechodil. No. Takže pokud se tam zastavíte, tak počítej s tím, že jakákoliv cena, kterou tam usmlouváš, tak bude navýšená o provizi pro toho řidiče. Totéž se samozřejmě týká i ostatních památek, kdy další takovou oblíbenou výmluvou, že muzeum je v rekonstrukci a pojďme udělejme si okružní jízdu. Třetí a moje nejoblíbenější možnost cestování je mototaxi. A to z toho důvodu, že špička ne špička, prostě dostaneš se všude rychle. Jediná snad nevýhoda je, pokud vás jede víc, tak byste si asi museli těch motorek najmout několik. Pro individuálního cestovatele, jako jsem já, je to prostě absolutní paráda. Zase platí předem si dohodnout cenu a opět dá se prostě smlouvat. A za dva dny už budeš vědět zhruba, jak ty ceny, v jakých relacích tam prostě jsou. Je tady vlastně ještě jedno takové riziko. Některý motorkáři jezdí poměrně riskantně.
Sám jsem zažil jízdu, při které jsem se vysloveně bál, ale naštěstí nic se nestalo v tomhle případě. Jinak těch autonehod v asijských zemích je poměrně hodně, protože dopravní předpisy, pokud vůbec nějaký mají, tak vypadají poněkud podivně pro nás. Například, nevím, jestli to ovšem platí i v Thajsku, ve Vietnamu, ale prostě platí, že pokud se na křižovatce potkají vozidla, tak přednost má ten největší, což znamená první pojede kamion, pak pojede autobus, pak pojede, řekněme, osobní automobil, pak pojedou lidi na motorkách, pak pojedou cyklisti a poslední budou chodci. Takhle nějak to tam prostě vypadá. Takže na silnicích si dávají prostě pozor, ať tak či tak. I pokud si třeba vypůjčíš motorku, jezdí opatrně víc, než jsi zvyklý tady od nás. Mnohem víc. Rozhodně dobrý je před cestou si veškerý doklady, pás, letenku, já nevím co všechno, nafotit na mobil a třeba i ten cestovní doklad, pas si vytisknout. Bude se ti to hodit, pokud si budeš půjčovat, řekněme, skútr nebo vodní skútr, protože mnohde chtějí dát do zástavy pas a tady tě chci opět varovat. Originální doklad nikdy nedávej do zástavy. Je to v případě nějakého problému příliš velký trumf v ruce pro toho půjčovatele. Musí mu stačit prostě fotokopie. Další věc při vypůjčování motorek a podobných zařízení je, že občas se tam vyskytnou podvody toho druhu, kdy vypůjčovatel po tobě chce zaplatit za poškození, který už ovšem na té motorce. To je Jessinka. Víš, Jessinko? Budeš ve filmu. Který na té motorce nebo na tom skútru už byly. Takže vřele doporučuji před vypůjčením si nějakého takového zařízení ho předem nejenom prohlídnout, ale taky nafotit, nafilmovat, aby si měl doklad, že při vrácení ty šrámy, které tam eventuálně budou, že už tam byly při vypůjčování. Na pláži nebo při prohlídce města si strávil skvělý den, přichází večer a co jiného, než navštívit nějakou hospodu nebo bar. Tady tě chci upozornit na jednu zvláštnost. V případě náboženských svátků, když je v Thajsku takzvaný Buddha Day, je všeobecný zákaz prodeje alkoholu. A platí to nejenom v obchodech, v samoškách, ale i v restauracích a barech. A ty svátky mohou být i třeba dvoudenní, takže možná by bylo dobré dopředu si zjistit podle termínu, kdy tam jedeš, se podle toho zařídit. Pokud teda budeš vyrážet za nočním životem, dej si pozor na několik věcí. Začnu tím, že třeba v některých barech, speciálně v Patpongu, se prý stává, že jsou hostům předkládány účty s astronomickou částkou. Předem si v takových zařízeních ověř, kolik co stojí a zda se tam neplatí vstup. Je to prostě potom velká nepříjemnost, protože dohadovat se potom s Tajcem, který má veškerý trumfy ve své ruce, což znamená, ovládá perfektně prostředí, případně má dobrý vztahy s místní policií, tak to není dobrý prostě. Tomuhle tomu se prostě vyhni. Naprostá většina barů, go-go barů a blowjob barů a jiných barů jsou k hostům velmi přívětiví a žádný záludnosti tam na tebe nečekají. Při návratu, ovšem až se budeš vracet zpátky na hotel, tak tě čeká pár možná nepříjemností, pokud si nedáš pozor. Dávej si tam velký pozor na příliš vstřícné a veselé chodce, speciálně děvčata, který se s tebou budou chtít bavit, veselit, družit, objímat. Jsou to v naprosté většině kapsáři. A obzvlášť v této branži údajně kralujou takzvaní ladyboys. Takže pozor na to. Obecně styk s osobami samostatně výdělečně činnými, neboli freelancers,
je mnohem rizikovější než styk se zaměstnankyněmi baru. Jednoduše z toho důvodu, že pokud se něco pokazí, tak osobu samostatně výdělečně činnou těžko budeš hledat, pokud, a tady je moje rada číslo nevím kolik, neuděláš to, že při příchodu na hotel budeš mít fotografii její ID card v mobilu, eventuálně plus k tomu požádáš, aby svůj doklad nechala na recepci s tím, že bývá dobrým zvykem, že při odchodu tvé nové přítelkyně snoubenky, tak ti recepce zavolá, jestli seš v pořádku nebo že je všechno v pořádku. V každém případě, pokud budeš mít na pokoji, na hotelu nějakou návštěvu osoby, kterou dopředu neznáš, tak vřele doporučuju veškeré cennosti při příhodu na pokoj si zamknout do trezorku na pokoji a prostě po celou dobu, kdy budeš s místní domorodkyní probírat otázky zajímající obě dvě strany, tak to tam bude bezpečně uložený. Poslední taková maličkost jenom pro šetřílky. Pokud tvoje nová známost je zaměstnankyní baru, tak se připrav na to, že budeš platit tzv. Bar fine, neboli poplatek baru za to, že si ji odvedeš z pracoviště na nějakou dobu. To může být od 300 bátů, řekněme vejš 600. Věc dohody a smlouvání. Hele, tím bych v tuhle chvíli skončil. To jsou vlastně všechna rizika, o kterých jsem chtěl dneska mluvit. Doufám, že jsem tě moc nevystrašil. Tajsko je nádherná země, Tajci jsou velmi přívětiví, užiješ si tam prostě moře, slunce, památky, úžasné jídlo. Je to prostě naprosto ideální destinace na dovolenou. A to, o čem jsem dneska mluvil, se tě týkat nebude, protože jsi viděl tohle video. Takže užij si skvělou dovolenou a uvidíme se příště. Ahoj.